Tak ahoj všem, tohle je takový experiment, tohle je moje první 360ková takový test motorky. Na mém YouTube kanálu už můžete vidět kompletní test tady té Ducati Multistrada 950, pokud vás zajímají technické specifikace, jak to jezdí, kolik to žere, porovnání s nějakými jinými motorkami, nějaký náklady, všechno najdete na mém kanálu. Teďka tady je takový experiment, koupili jsme si s Ondrou, který jede za mnou na Yamaze 360kovou 4K kameru a zkoušíme nový žánr. Tohle by měly být 360kový takový emocionální videa, jaký to je řídit motorku, nějakou pěknou motorku, jako je tady ta Ducati na nějakým pěkným místě, jako je jich tady ostrova Gran Canaria. Takže přepněte si do 4K, pokud nemáte, pokud vám to umožňuje připojení, a pojďme se podívat, jak se Ducati pere s velice šlenitým terénem, prudkýma zatáčkama a stoupákama, který tady teďka právě jedem. Ducati, jak jste mohli vidět v testu na mém YouTube kanále, nebo jak možná víte, disponuje dvouválcem 113 koní ale co je dobrý, tak je tam ten točák, který se tady strašně moc hodí, 90 Nm už od 3000 otáček zhruba, jak si to dobře pamatuju, je tam pořád 90 Nm a mě to trošičku nadskočilo. A to se fakt hodí, protože tady na Kanárech teď mě trošku podjelo zadní kolo a se to sakramensky hodí, protože třeba ta Yamaha, která jede za mnou, má toho točáku přeci jenom trošičku míň, a přestože to je fakt obrovsky rychlá motorka, to XSR, tak mám pocit, že v některých pasážích tady při výjezdech do prudkých zatáček tam výkon přeci jenom chybí. A tady u té Ducati, u tohohle úžasného dvouválce se to vůbec neděje. A jak už jsem říkal v tom hlavním testu, vůbec bych neměl nikdy špatný pocit z toho, že tady zrovna neřídím velkou 12-stovku. A moc se mi líbí, kam jsme teďka vjel, že tady bude takovýhle trošičku rozbitý asfalt. Já jsem sice původně myslel, že natočíme nějaký rychlý video, kde ukážu ty dynamické schopnosti, ale když už jsem tady, tak si užijeme myslím si profil trati, který se k tady té motorce hodí. Úzká trať, trošku adventure pocit, rozbitý asfalt, sem tam štěrk, sem tam nějaký převýšení, že by se to dalo postavit na zadní, takže pojďme se podívat, jak se s tím Ducati 227 kg těžká motorka poradí. A docela dobrý říct je, jak vidíte za mnou, Ondra se docela pěkně drží na Yamaze XSR 900, tak tady už je to hodně rozbitý. Počkej. Bych chtěl vypnout kontrolu trakce. Co? Bych chtěl vypnout kontrolu trakce, ale... Jo. Takže vypneme si kontrolu trakce. Držet? Jo. A teď to bude ještě trochu lepší, tak jedem. Neboj. Trochu se bojí, protože to je jeho motorka. Chápu, no. Ale myslím si, že teďka si vypnutou kontrolu trakce s tím bude trošičku větší sranda. Tak jedem, děcka. Je to tady hodně rozbitý, asi to nebude moc vidět na tady ty 360kový kameře, ale... Hej, to je prostě sen, Ducati. tak malá motorky, děcka, to je neuvěřitelný. Teďka jsme měli asi 14-denní pauzu, byl jsem doma něco zařizovat a byly ty volby a... A taky tady teďka trochu pršelo, takže do toho jsem byl trochu nemocný, ale teďka, tyjo, jsem zpátky v sedle a... Ještě to ABS-ko jsem si tam mohl vypnout na zadku. To by mi ještě bylo trošku příjemný. A je úžasný. Je pravda, že na tu Ducati si musí trochu člověk zvyknout. A každý, kdo ji řídil tady, třeba ti klienti, co si ji půjčujou, nebo i já, hele, první den nebyl nic moc na tom. Fakt jako první den
A jsem si říkal, ty jo, no já nevím, no je takový docela těžký, motor nic moc, podvozek, mám z toho respekt. Ale potom jeden další den a každá další minuta už to člověk užíval víc a víc. A teďka teda, hele, jako nechci mu to rozbít, takže nejedu. A neznám to tady, takže a je to tady rozbitý, takže určitě nejedu jako prase. Ale pak skvělý. Jinak tohle to je jich ostrova Gran Canaria. Jsme kousek nad městem Mas Palomas, což je velký turistický centrum. Kam většina turistů jezdí, ale dobrý tady je, jasně, je tam hodně turistů z cestovní agentur, cestovní kanceláří, což mě úplně neláká, ale chápu to, ale dobrý je, že tady je lepší počasí. Zatímco nahoře v Las Palmas, v hlavním městě tady, máme dost často 18 stupňů takhle v únoru a docela dost prší, tak na jihu je skoro pořád hezky a je často třeba 23, takže to si fakt tady užívám. Jinak podvozek krásně žehlí, určitě by šel trošičku nastavit na ty Ducati, ale krásně žehlí ty nerovnosti a myslím si, že Honda, že Ondra na Yamaze vzadu na XSR 900, což je dost tvrdá motorka, se musí trochu trápit, protože mu to určitě hodně bouchá a hodně mu to dává zabrat v zadnici. Tak co pak se tady děje, borci? Nikým. To je úžasný, zase připadám trošku jako někde na měsíci. Já jsem teda nebyl, jo, ale myslím, že by to tam mohlo takhle vypadat. Tak to je úžasný. To je úžasný. Ježišmarja. Tak to je hustý, tamhle moře vzadu nalevo. Honda za mnou, Ondra za mnou na tří válci, nevím, proč mu furt říkám Honda. No, tak kdybych se přepnul do takového adventure módu a už ani najel žádnou pilu a spíš jen tak užíval takový fakt trošku dobrodružný feeling na té Ducati. I tohle to tady ta italská elegance nabídne, nemusí to být vždycky pořád jenom adrenalin. Skvělý. No nic, tak tohle to je první vlaštovka, první 360-kový video. Dejte vědět, pokud se vám líbilo a já tady mám spoustu motorek díky Ondrovi, který můžu otestovat a nabídnout s nima nějakou zajímavou příhodu 360 stupňovým pohledu na věc. Tak jo, mějte se hezky, těším se na další práci.